What's up lidi, vítám se dalšího videa. Já jsme se v Praze na pražský náplavce, jak můžete vidět, a dáme si tady nějakou statiku tady v centru Prahy a uvidíme, jaký reakce lidí, napřený plenče, stojky, frontlevdy, všechno. Takže jděte se dál, bude to zajímavý. Čus. Jebe, jebe. Já mám toho víc půl gigat. Ty pičo, to bylo fakt těžký. Sup lidi, přesouváme se akorát na další spot. Byli jsme teďka na náplavce a teď se přesouváme tady někam dál do Prahy, kde bude trošku víc lidí, abyste viděli více reakcí. A je to zatím super, počasí je úplně top. Že Filipe, jak se takhle líbí? Je dětská počasí, popíči, lidi jsou fajn. Prostě mega strany. Je hezky. Hezký Praha, kámo, summer camp, sluníčko, léto, vodička, workout, je to top, workout. Takže stay tuned. Let's go. Played, I leave you worse for wear. What was white, no painted red. Retreat into that fucked up place called home inside my. I'm fading, slowly turn to gray. You're waiting, for what can be saved. It's got you on your knees. Beg me, please, save me on the shore. Watch me die. Sweet.
tím, kámo, pojď tím. Proč kurva? Pojď, pojď tím, podělej. No, nikdo nechce. Si kdo zeptej, pojď. Někoho. Tak na to dítka. No? Jdu nohy tady, jen si. Ať ten, ale jo. A little? Can you try? A handstand? Like this. Yeah, a handstand. We can do it. No? No problem. Yes. Okay, so... No, no problem. Let's go. Let's go, so, try it. So, lidi, týpe, zkusí stojku, jsme zvědavý. Try it. Oj, Pepo, chyť ho. Nice! Nice, bro. Další týpe, chci zkusit stojku, lidi. Yeah, yeah. Let's go. Nice, drž to. Doufám, že se mi to líbilo, to je konec, nakonec jsme skončili na Karláku. Jakože bylo tady mega moc lidí, fakt jsme si to užili, bylo tady super odezva od těch lidí, a jestli pár typů zkoušel stojku, takže myslím si, že to mělo celkem úspěch tady s klukama. Takže jak se nám to líbilo? Let's go! Kamo, nakonec ty vole fakt dobrý. Že? Myslím, že jsme celebrity. Nakonec fakt jo. A byla i větší odezva. Prostě dvě borky, kámo, že jsou z Moldávie. A že prostě celou dobu tady natáčeli a hypovali, to bylo hodně hustý. To je mega nice, tak jo lidi, takže pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, komentář a vidíme se příště. Čus.